Milí studenti, tématem dnešního výkladu bude Gaussova věta elektrostatiky. Dříve než k ní ale přejdeme, než ji vyslovíme, podívejme se, co pro její pochopení budeme potřebovat znát. V první řadě budeme potřebovat vědět, co to je volný náboj. Tato věta totiž pracuje s volným nábojem. Takže zopakujme si první pojem, volný náboj. Ten už byl v minulém výkladu a my víme, že jde o elektrický náboj usazený zpravidla na vodivé elektrodě, který tedy z této elektrody můžeme odvést. Takže jde tedy o náboj na vodivé elektrodě a tím, že tato elektroda je vodivá, tak z toho vyplývá, že ten náboj z té elektrody lze odvést. Zde tedy podotýkám, že vodivou elektrodou rozumíme třeba i povrch naší země. Vzpomeňte na video z minulého příkladu, kde jsme se bavili o indukovaném náboji a náboj, který se tedy indukoval na povrch země, se vlastně musel nějakým způsobem pohybovat, to znamená, šlo o náboj volný. Opakem volného náboje je vázaný náboj a o něm víme, že se vyskytuje pouze v nevodičích, v izolantech, v dielektrikách tedy a vzniká při jejich polarizaci. Takže vázaný náboj zde už opakovat nebudu, ten máme ve spolarizovaném dielektriku, ale náboj volný bude v tuto chvíli velmi důležitý a zopakujme si, že je to vlastně náboj umístěný na nějaké vodivé elektrodě. Samozřejmě za volný náboj můžeme považovat například i náboj na nějaké částici, to znamená například náboj vázaný na prachovou částici. Tak, další, co budeme potřebovat vědět, a to je teď nové, bude vymezení a vysvětlení pojmu plocha. Gaussova věta totiž s plochou pracuje. Tak, vy už určitě víte, jaký je význam slova plocha, určitě si nějakou plochu představíte, ale zkusme si teďko ty plochy, které asi intuitivně chápeme, nějak rozdělit. Fyzika dělí obecně plochy do dvou takových základních skupin. První plochy jsou plochy ohraničené. Tak, asi tušíte, o co jde. Čili plocha může být ohraničená a zde bychom jako příklad namalovali například list papíru. Nemusí ta plocha být nutně rovinná. Já ten list papíru můžu různě zohýbat, takže vzal jsem si teď papír a udělal jsem z něj takovouto plochu. Všimněte si, že ačkoliv ten papír je tedy nějak zprohýbaný, tak to červené, co zde obtahuji, jsou hranice této plochy. To znamená, list papíru je ohraničenou plochou a, jak už název napovídá, tato plocha tedy má hranice. Druhá plocha, nebo druhý typ plochy, se kterým budeme pracovat, je plocha uzavřená. Ta bude pro nás velmi důležitá, protože právě uzavřené plochy se týká Gaussova věta. Takže plocha uzavřená, to je druhý typ plochy, kterou poznáváme, a asi vás napadne, že je to plocha, která takovéto hranice nemá. No, budete chvíli přemýšlet, jak asi bude vypadat, ale nic těžkého to není. Je to například povrch koule. To znamená nějaká plocha, která tedy nemá takto vyznačené hranice. A když si představíte kouli, tak tam skutečně najdete pouze ten povrch, ale nenajdete v pravém slova smyslu hranici této plochy. Uzavřená plocha je, milí studenti, velmi důležitá a velmi zajímavá pro nás. Uvědomte si, že ta uzavřená plocha může něco obepínat. To znamená, uvnitř té uzavřené plochy může být něco jakoby schované. O ohraničené ploše se toto říct nedá.
Uvědomte si, že ta ohraničená plocha, ten náš například zkroucený list papíru, nemůže nic obepínat, nemůže vlastně jakoby uzavřít do sebe například náboj nebo nějakou hmotu či cokoliv jiného. Když to plocha uzavřená, jak už název napovídá, může obepínat, čili uzavírat například náboj. Pokud jste tento rozdíl pochopili, tak můžeme přistoupit k dalšímu. Můžeme přistoupit už v podstatě k samotné Gaussově větě. Takže vyslovme teďko Gaussovu větu elektrostatiky, napišme si ji a poté se ji pokusme sformulovat matematicky. Gaussova věta se dá sformulovat několika způsoby. V původní verzi ji formuloval Karl Friedrich Gauss, německý matematik 19. století, a formuloval ji pro takzvaný tok elektrické intenzity. To je pro nás v tuto chvíli příliš nešikovné. My se podívejme na druhou formulaci Gaussovy věty, která bude pracovat s takzvaným elektrickým tokem, což, jak později poznáme, bude tok takzvané elektrické indukce. Takže já zde napíšu vlastně jednu z formulací, a to tu, která je pro nás v tuto chvíli nejvýhodnější. V literatuře můžete najít, jak jsem i říkal, ještě jinou formulaci. Takže Gaussova věta a dodáme, že jde o Gaussovu větu elektrostatiky. Existuje také Gaussova věta magnetismu, pak existuje ještě Gaussova věta používaná v matematice. Tak, ale nás bude zajímat pouze tato věta elektrostatiky. Zkusme ji vyslovit. Elektrický tok vycházející z uzavřené plochy je roven náboji uvnitř této plochy. Takže tuto větu si napíšeme. Elektrický tok vycházející z uzavřené plochy je roven náboji uvnitř této plochy. Já zde zdůrazním, že půjde o náboj volný. Takže je roven, do závorky napíšu volnému, náboji uvnitř této plochy. Tak. Gaussovu větu jste si už určitě přečetli, možná i zapamatovali, ale pravděpodobně ji nerozumíte. Všimněte si, že zde pracujeme s novou veličinou. Gaussova věta mluví o takzvaném elektrickém toku. Co to vlastně elektrický tok je? Elektrický tok si můžeme představit jako jakýsi počet takzvaných indukčních čar. Základní myšlenka je asi následující. Z každého volného náboje, zdůrazňuji, že volného, vychází jakési myšlené indukční čáry. My víme, že volné náboje mají indukční účinky. A jsou tedy zdrojem jakýchsi myšlených siločár, čili myšlených indukčních čár. To modré, co kreslím, jsou vlastně siločáry elektrické indukce D, pro nás zatím nové veličiny, a těmto siločárám se běžně říká indukční čáry. Takže modře budeme nadále kreslit indukční čáry a jsou to vlastně siločáry takzvané elektrické indukce. Zatím je chápejme skutečně jako siločáry. Skutečně je chápejme jako myšlené čáry, kterým budeme nadále říkat čáry indukční.
A vlastně elektrický tok, se kterým pracuje Gaussova věta, je vyjádřený celkovým počtem těchto myšlených indukčních čár. Ano, takže z mého náboje, který jsem teď nakreslil, vychází například 3, 5, 7, 8 indukčních čár. A kdybych si zvolil měřítko, že například jedna indukční čára, budu dále značit IČ, odpovídá jednomu kulombu tohoto volného náboje, no tak potom by vlastně tento volný náboj měl velikost 8 kulomb. Tak, elektrický tok je tedy veličina, která má význam počtu indukčních čár. Tuto veličinu budeme dále značit řeckým písmenkem psi, takže zavádíme novou veličinu, tou je elektrický tok. Ten se značí velkým písmenkem psi a jeho jednotkou je kulomb. A vlastně je to veličina, která odpovídá celkovému počtu indukčních čár. A když už jsme tedy elektrický tok zavedli, tak si tu Gaussovu větu napišme. V tuto chvíli vám bude připadat velmi jednoduchá. Elektrický tok, vycházející z uzavřené plochy, je roven volnému náboji uvnitř této plochy. Čili tato věta mi vlastně říká, že elektrický tok psi, který vychází z té uzavřené plochy, je přímo roven náboji uvnitř této plochy. Čili věta zní velmi jednoduše. Psi rovná se Q. Až sem se vám zdá opravdu, že na tom nic není. Celkový elektrický tok vycházející z uzavřené plochy je roven volnému náboji uvnitř této plochy. Tuto větu si zapamatujte. Milí studenti, ona sice vypadá takto jednoduše, ale za chvíli uvidíme, že vyjadřuje mnohem víc než pouhou rovnost dvou čísel. Tak, ukažme si to na příkladech. My už víme, že vlastně z volných nábojů vychází jakési myšlené indukční čáry. Zatím je asi chápeme intuitivně a už víme, že vlastně počet těchto indukčních čár vyjadřuje celkový elektrický tok, respektive tedy celkovou velikost toho náboje. Tak. A zkusme udělat teďko příklad na Gaussovu větu, nějaký konkrétní. Protože Gaussova věta elektrostatiky je velmi důležitá, tak já ji sem napíšu červeně ještě jednou. Psi rovná se Q. Zdůrazňuji, že psi je vlastně celkový počet indukčních čar vycházejících z té uzavřené plochy a Q je vlastně náboj uzavřený uvnitř této plochy. Tak. Takže začněme asi nejjednodušším případem a vezměme kouli, která je samozřejmě uzavřenou plochou a do této koule vložíme takhle náboj například kladný, 3 kulomby. Gaussova věta nám říká, že elektrický tok, který z té plochy vychází, budou také 3 kulomby, protože Q jsou 3 kulomby, tak i psi musí být 3 kulomby. A když si zvolíme, že například jedna indukční čára bude odpovídat jednomu kulombu, tak z této naší uzavřené plochy musí vycházet 3 indukční čáry. Asi odhadneme, že budou rozmístěné rovnoměrně. Vidíte, že náboj jsme umístili do středu této plochy, plocha je kulová, takže tady bychom intuitivně odhadli, že takto půjdou z této plochy uzavřené 3 indukční čáry. Teď jsem je dokreslil, jedna, druhá, třetí. Zatím se to zdá velmi jednoduché. Položme si další otázku.
Změní se něco, když tento náboj nebude takhle přesně uvnitř této plochy? To znamená, když vezmu stejnou kulovou plochu, ale náboj umístím ne do středu, ale někam, řekněme, sem. Tak, otázka zní, co se stane. Všimněte si, že Gaussova věta vlastně mluví o celkovém počtu indukčních čar. To psi je celkový počet indukčních čar vycházejících z uzavřené plochy a vůbec nemluví o umístění toho náboje. Ten celkový počet indukčních čar je roven pouze velikosti náboje uvnitř této plochy. To znamená, jestliže mám 3 kulomby tady a stejné 3 kulomby teďko posunu na jiné místo, tak situace se nezmění a z této uzavřené plochy budou opět vycházet takto 3 indukční čáry. Tak, čili toto je tedy vlastně představa Gaussovy věty. Z této velmi jednoduché rovnice, která se zdá, že je pro základní školu, mimo jiné tedy vyplývá fakt, že celkový indukční tok nezávisí na umístění náboje uvnitř této plochy. Pokud je náboj veprostřed nebo ho umístíme jinam, tak v obou případech Gaussova věta platí a v obou případech mi říká, že z těch ploch musí vycházet tedy 3 indukční čáry. Takže zkusme si napsat tedy sem první závěr. Já ho napíšu opět červeně. Celkový elektrický tok nezávisí na umístění náboje uvnitř uzavřené plochy. Pouze je důležité, že ten náboj musí být volný. To znamená, kdybych zde měl například přidaný nějaký izolant, který se mi spolarizuje, takže zde by takhle vznikly vázané náboje, ty zelené, no tak ty nebudou mít na ten celkový elektrický tok žádný vliv. Vázané náboje vlastně neovlivňují velikost toho elektrického toku, protože ta je daná pouze nábojem volným. Ano, takže vidíte, že vložením izolantu do té naší uzavřené plochy se ten počet indukčních čar vůbec nezmění. Gaussova věta s vázanými náboji vůbec nepracuje. Tak, toto je tedy první závěr. Druhý závěr. Bude záviset na tvaru této plochy? Zatím jsme pracovali s plochou, která je nám nejbližší, to znamená plochou kulovou. Ale uvědomme si, milí studenti, že uzavřenou plochou je například prach obyčejný zavázaný pytel, který rozhodně kulový asi není. Takže tentokrát vezmu pytel, tady ho nahoře uzavřu, a pytel může vypadat například takto, a opět do toho pytle vložíme někam náš náboj 3 kulomby. A z tohoto náboje 3 kulomby budou opět vycházet takto 3 indukční čáry. Vidíte, že tou uzavřenou plochou zase prochází 3 indukční čáry, čili můžeme vyslovit další závěr, který plyne z Gaussovy věty. Celkový elektrický tok nezávisí na umístění náboje uvnitř uzavřené plochy a já sem doplním ani na tvaru této plochy. Tak, co se stane, když do té naší pomyslné plochy umístíme náboje kladné a záporné? Takže představme si, že vlastně zase máme nějakou pomyslnou plochu, ať kulovou nebo jinou, a v této pomyslné ploše bude teďko náboj kladný, který bude mít velikost 5 kulombů, a zde bude náboj záporný, který bude mít velikost 2 kulomby.
Ty indukční čáry zde vypadají nějak. My nevíme přesně jak, ale pokusme se je odhadnout, budou třeba vypadat takto. A jelikož tento náboj má 5 kulombů, tak z něj musí vystupovat 5 indukčních čár. 2 už jsem nakreslil a 3 kreslím. 3 dokreslím teď. Tento náboj je záporný, má -2 kulomby, čili do něj 2 indukční čáry musí vstupovat. Vidíte to? Takže pokud je náboj záporný, tak indukční čáry vstupují do něj. Pokud je kladný, tak vystupují z něj. Z kladného náboje 5 kulomb, tedy vystupuje 5 indukčních čár, do záporného náboje 2 kulomby vstupují 2 indukční čáry a podívejme se, z té naší uzavřené plochy 3 indukční čáry vystupují. Čili toto Q má vlastně význam celkového volného náboje uvnitř plochy.